Ahoj, tady Nacoufany a nevítej u dnešního videa. Natočila opravdu 100 videí na český YouTube kanál. To je prostě neuvěřitelný. Já jsem úplně líná se vůbec namalovat. Jako myslím si, že každá z vás zná ten pocit, kdy prostě vstanete a nemáte ani tu prostě sílu si dát aspoň korektor a řesenku. Prostě ne, no make-up day a dám si radši krémy na ksicht a... Radši budu prostě ležet, nic nedělat. Každopádně, jak jsi asi mohla nebo mohl všimnout, tak název videa není určen, je tam název otazník. Pokud tohleto video sleduješ za delší dobu, tak tam ten název a otazník není, protože už jsme asi určili název tohoto konceptu, ale každopádně, teďkom to furt není určený a já jsem se rozhodla, že k tomu z týmu videu chci začít nový koncept. Proč tomu říkám nový koncept? Je to prostě koncept, který má fakt snad každá youtuberka. Chci prostě nějak nazvat videa, kde budu jenom kecat vždycky o nějakých tématech, kterých zrovna chci probírat. Jako třeba například to, že vyšla deska a to, že vyšel náš společný videoklip s Ajemkem. Tak to jsou témata dnešního videa. Takže to je prostě taková ta klasická kecací relace, kterou prostě jsem nedokázala nějak pomenovat. A přišlo mi prostě strašně fajn, já hrozně ráda komunikuju s váma, jakožto s mojima faninkama, fanouškama, s úžasnýma lidma, kteří mě podporují a mají mě tak rádi. Tak prostě, abych všechno nedělala jenom jako já, ale zapojila vás do toho mýho světa. Tak jsem se rozhodla, že prostě vy vyberete, jak se tohleto bude jmenovat. Takže, je to na vás, je to absolutně na vás a... Já vás teda poprosím, bude to prostě... Ježiši, venku leje, to není možný. Teď se úplně venku rozpršel. Úplně je mi zima. Je mi zima, když to venku vidím. Proudy, normálně kapiček. Nechtěla bych tam teď být. Tohle to teda je teda jako první díl, nebo já nevím, první díl, to zní hrozně. Ale prostě toho kecacího konceptu, kdy prostě já si sednu, jenom prostě si dřepnu před kameru, ať už namalovaná nebo nenamalovaná a proberu s váma věci, které zrovna třeba dělám, co chci s váma prostě sdílet a nevím, jak to nazvat, protože tagy ty jsou jasný, challenge, blablabla, ale tohle to nemám pomenovaný. Takže je to na vás, jak se tohle se bude jmenovat. Já jsem úplně nadšená, že můžu vás všechny do tohle toho zapojit a vlastně to vyberete sami. No vyberete, já potom budu mít samozřejmě taky poslední slovo, protože chci něco originálního, nechci nic jako klasického, když mě znáte. Tak vás poprosím, pište dolů do komentářů vaše nápady a návrhy na název, jako například, plácnu jo, Duhový svět Anny, jakýkoliv střelený názvy, co vás napadnou, ale bylo by fajn, aby to bylo krátký a výstižný, protože vždycky tam bude tenhle ten název, pomlčka a ty témata, který budu v tom videu zrovna probírat, takže kdyby to bylo jakoby... Unikonský infantilní bláznivý svět Anny. Tak si nemyslím, že se ten titulek úplně vejde. Poprosím právě třeba tebe, co napíšeš dolů za nějaký návrh, tak ale zároveň si projet nějaký ty návrhy a lajkni to, co se ti fakt jako z těch různých návrhů i ostatních líbí nejvíc. Já bych chtěla vybrat třeba někoho, kdo bude mít jako tak nějak jako nejvíc těch lajků, co se bude nejvíc líbit i vám všem. A samozřejmě nějaký slovo na tom budu, nějaký podíl na tom budu mít i já. Takže toť hlavní vůbec jako téma a info dnešního videa, který stále nevím, jak se jmenuje a jsem strašně nadšená, protože se těším, co na to budete psát. Přicházíme k dalšímu tématu a to, že vyšel náš společný videoklip s Ajemkem, což je můj přítel, pokud to třeba nevíš a sleduješ mě teprve chvíli. Já nevím, kdy se na to zrovna koukáš, ale v neděli 15.5. jsme vydali náš společný videoklip. Nikdo neskazí náš den. Pokud se chceš na náš společný song podívat, tak ho najdeš na Ajemkově kanále, který najdeš zde. Takže se tam určitě podívej a nezapomeň odebírat, protože má absolutně úžasné songy a ať o nic nepřijdeš, protože teď tam plánujeme spoustu nových věcí. Vydali jsme to včera v 5 hodin a večer to mělo prostě 20 000 přehrátí, což je úplně neuvěřitelné, vy jste se úplně zbláznili. A ty reakce, že některý lidi to úplně i dojmulo, že to jsem úplně, jakoby já jsem úplně se červenala a hlavně krásný komentáře třeba lidí, právě vás, co mě sledujete, že no přišla jsem se podívat jenom protože sleduju Anny a tuhle hudbu fakt jako moc nemusím, ale... Jakmile jsem si ji jednou poslechla,
tak jsem se do toho zamotala a už prostě v tom jedou. To se mi strašně líbilo, to bylo fakt jako dost takovýchhle komentářů. Vy, co jste šli z mýho kanálu se tam podívat jenom proto, že jsem tam já v té písíce. Že to je prostě jako návyková droga, no a že to posloucháte od té doby pořád dokola. Což jsem nejvíc šťastná, že to takhle funguje, že se vám to strašně líbí a... Ježiš, no, jen abych řekla realitu, jo, nahrát ten song pro mě bylo tragédie. Tragédie. Prostě AMK je nejnadanější člověk, protože on je schopný napsat text během půl hodiny, je schopný udělat písničku během jednoho dne. Když ho prostě políbí muza, tak jde a má to prostě hned. Kdybyste věděli, jak já jsem se s tou nejkratší částí v té písničce trápila. Prostě to bylo tragédie, nechtěla jsem to vydat, nešlo mi to naspívat. A já mám prostě obecně, já jsem hrozný perfekcionista, když se takhle něco vydává, jako většího. Takže já jsem furt žbrblala, furt prostě mi něco vadilo. Hrozně jsem se zároveň styděla, co na to řeknete, protože jako nejsem si furt až tak jistá. Hlavně ta písnička byla na mě posazená docela vysoko, takže to prostě muselo být zaspívaný tak, jak je to zaspívaný. Já jsem jinak alt, jo. A tohle padlo je fakt vysoko, ale prostě nakonec jsem docela spokojená, protože ty vaše reakce, ty mi to úplně vrátily zpátky a nemusela jsem se prostě tak strašně stresovat s tím, protože já fakt jsem byla ve stresu a já se strašně stydím, strašně. Já se stydím zpívat před AMKem, on mě snad v životě neslyšel zpívat na plný pecky. Já jsem hrozný trémista. Takže toť k natáčení našeho songu, to bylo docela takový jako krušný, no. A teda zároveň se songem jsme spustili i prodej CDček. První hmatatelné reálné CD AM. První reálné hmatatelné CD AMK Almost MO. Všem strašně doporučuji. Ne, jako opravdu. Mně přijde totiž, že ten song, co jste slyšeli, to je prostě jenom úryvek, jenom střípek z toho celého projektu, který k sobě prostě tak strašně ladí. Jeden song lepší než druhý a je to prostě jiný. Fakt jako na československé scéně jsem tenhle ten styl, i on jakoby tím, že AMK se dělá sám ty hudební podklady, které jsou teda absolutně jedinečný, si myslím. Mně přijde, že si vytvořil svůj osobní styl a to je prostě neuvěřitelný. Že nikoho nekopíruje, že to je fakt jeho, že tam cítíte ten jeho rukopis, že to je prostě jako jeho. Prostě ano, přijde teďko momentálně. Tohleto je sponzorované video. Takže ano, tohleto je jakože taková reklamička, sponzorované video, ale nikdo to neplatil, dělám to jenom z lásky, protože prostě já ho chci strašně podpořit. Teď je to prostě můj kluk a jsme spolu přes 5 let a děláme hlavně na tom všem spolu. A myslím si, že lidi, co by mi napsali, jakože je to furt veltravný, jak furt s tím dělám reklamu, tak ale jako kdo by tohleto neudělal pro toho druhýho, jo? Že mně přijde jako, teď jako tohleto jsme vytvořili společně, dělali jsme na tom takovou dobu, bylo na tom strašně moc práce a úsilí, takže já ho tímhle prostě chci podpořit a myslím si, že tahle věc, až to uslyšíte. Proč sem zase chodíš? Promiň, jsem tě, tady mě tam zazdá, že tam mluvím hláskem. Jako fakt tady koukáš z okna, když se tady přelíšem. Jako teď tady o tobě mluvím a ty přijdeš zrovna, ne? My obelko fakt zahumne. Můžeš se tady dlouho prohlížet. Ne, fakt dělej. Marí, tak jako mě drží kamera. Ježiš, tak já chci být s tebou. To mě drží 5 minut, než natočím video. Nemrať se na mě. Myslím si, že všichni, co tohleto CDčko uslyšej, tak budou fakt mile překvapený, že to není jenom jako kupte si CDčko, ale ten prostě tam jde hlavně o ten obsah. Ten obsah, ta hudba, to je úplně něco jinýho, jsem prostě strašně pyšná a vám, co jste si to objednávali a že vás nebylo málo, tak prostě dojde na má slova. Myslím si, že to jedině potvrdíte potom v komentářích, protože jako já si za tímhle s tím stojím. Tohle je nejlepší, pro mě nejlepší na světě. A všichni píšou jako couple goals a bla bla bla, že jsme prostě nejkrásnější pár a tak. Já vám chci jenom něco říct, jo. Všechno vypadá krásně idealisticky. To nebudu kecat, my jsme spokojení, jako když bychom nebyli, tak asi tak ani jako nevyzařujeme tu energii ze sebe. To nejde prostě hrát jako dlouhodobě, že
mi spadlo CDčko. To nejde prostě hrát dlouhodobě, že třeba není člověk spokojený. To podle mě jakoby nefunguje. Ale jasně, že se někdy prostě rafneme a že prostě já neuklízím, takže on se za to na mě rozčiluje. A prostě takový ty klasický problémky jako v rodině, to je úplně normální. A chci říct, že prostě každý jsme nějakým způsobem originální. A my máme jenom to štěstí, že jsme se s Ejemkem našli a že prostě fakt si myslím, že můžu za nás oba říct, že jsme spokojený a že už jsme si takovýma těma fázema toho vztahu jako docela dost prošli a už jsme spolu fakt dlouhou dobu. Ano, couple goals z mý strany jsem nejvíc spokojená, ale prostě chci jenom dát najevo, že jako v tom videu to je všechno krásný, ale prostě všichni chodíme na záchod, všichni jíme, všichni krkáme, všichni prdíme, tak chci jenom ukázat na ty reální živý stránky toho člověka, abyste si prostě nemysleli, že jsme nějaký, jako prostě to fakt nejsme, jo, takže jenom byste věděli. Ale nicméně, zpátky k CDčku. Jen abych udělala prohlídku pro ty, co si třeba plánují CDčko pořídit, tak klasický cover, zezadu máte napsaný songy. A když se to otevře, tak tady na CDčku normálně fotka. Tady pod CDčkem je vlastně podpis, jak se Ejemko reálně podepisuje, to se podepsal normálně na grafický tablet. Let's to, když vyndáme, tady je nek almost MO. A když se tohleto vyndá, tak vlastně tady jsou normálně klasické názvy těch songů a pod tím názvem toho songu je, kdy ho to napadlo a co tím chce jako vyjádřit. Takže já přečtu například příklad. Třeba lásku dáš, lásku dostaneš, to je bonusový song, devátý, poslední. Tak tady je veškerou lásku, co jsem daroval, tak jsem dostal zpět. Nejde o lidi, věci, ale o činy, vesmír to vidí. No a pak tady dole je takový poděkování tomu, kdo si to koupí vlastně od Ejemka. Aby vy, co jste si koupili třeba tohle CDčko, jste měli ještě jako takový bonus navíc, tak když tohleto otočíte, tak tady je normálně plakát Ejemka, který si prostě můžete jako za starých čas. Mně to přijde strašně super, mě to třeba připomnělo moje staré časy, to je jako za tak stará nejsem, ale mě to připomnělo fakt starý časy, kdy jsem měla polepenou prostě skříň Eminemem, Shakirou, já nevím, Black Eyed Peas a těma s těma skupinama, kdy prostě opravdu tohle to frčelo mít ten plakát na té stěně. A navíc tenhle ten plakát mi přijde fakt jako čistý a minimalistický, že nebude jako kýč, jako že by měl mlátit do očí, takže. Neřekla jsem jako podstatnou věc, ti z vás, co si chtějí CDčko koupit, tak ho můžete pořídit na www.amco22.com. Napíšu vám to všechno i dolů do popisku videa, takže nezapomeňte ten box rozevřít, všechno tam budete mít napsaný. Na CDčku je 7 songů plus 2 bonusový a jsou tam 2 featy, z toho jeden se mnou, který vyšel jako videoklip a druhý feat je s Malikem Morrisonem, který je vlastně z New Yorku, který ho potkal v New Yorku a Ejemkou a že New York je naše vysněné město, takže prostě nemusím tady nějak básnit, prostě tam je New York a na to CDčku. Marie, ty tady půjčit 2 čkory. Marie, já se omlouvám, že tě kontaktuji, ale to tam je. Je, tam je teplo, mám to studený roky. Už tě oblivám. Tam nedávej, jo? Já nedám to tam. Jo. A hlavně strašně moc všem děkujeme za podporu, za to, že tohle to mohlo vzniknout, za to, že prostě Ejemko Family se pořád zvětšuje a nemá konce a při nás takhle stojíte. A chtěla jsem jenom říct, že fanoušci to prostě vidějí, to chování toho člověka, jestli to hraje nebo nehraje a jestli je člověk upřímnej nebo neupřímnej. No a jediný, co chci strašně říct, že tady fakt musím nás dva pochválit s Ejemkem. Sama sebe pochválím a není mi to blbý, protože fakt jsme na tom dělali hodně, hodně jsme na tom makali, ale hrozně je krásný, že vy to všichni vidíte, jo? Že to píšete, tak to mě úplně nejistější. Možná tohle to nevíte, ale všechno si tvoříme sami. Já vždycky říkám, že my jsme taková malá firma o dvou lidech, protože
Například tohle. Grafiku si dělal Emkou, fotila jsem ho já. Hudbu, podklad, mastering, texty, rap, všechno prostě, co se týče té hudby, si dělal sám Emkou, nikdo mu s ničím nepomáhal. Jediný, co jsme si samozřejmě nechali udělat, je výroba těch CDček, jinak prostě všechno sami. Videoklipy, ty točím většinou já. Teď, když jsme točili ten poslední klip, tak to bylo takový krušnější, pač jsem nemohla být za kamerou. Když jsem jako zpívala já, tak mě točil Emkou, když zpíval on, tak jsem ho točila já. A když jsme tam byli spolu, tak tam byl třetí kameraman, a to Fíla. Takže Mr. Fíla, zdravím tě, děkujeme. Odvedl si skvělou práci. Moc si toho vážíme. Takže prostě všechno si děláme sami a pomáhá nám určitě i rodina a babička, to chci jenom říct. Babička si úplně užívala, že u toho zrození toho CD byla s náma. Prostě babička dostala jako první CD a byla na to strašně pyšná a oba říkala, ježiš, já si to s váma tak užívám, ten zrod toho všeho a že u toho můžu být s váma. Protože my teď máme s babičkou, že každý čtvrtek je většinou u nás a vždycky něco podnikáme, teda podnikáme. Já bych ráda podnikala, babička to vzala, takže každý čtvrtek uklízíme u mě v bytě určitý části a pomalu to vyklízíme, nevím prostě proč. Babičku to strašně baví, takže... A největší poděkování určitě patří prostě fanouškům, vám. Vám, co sledujete moje videa, Emkovy písničky, že prostě nás takhle berete úplně úžasně jako pár a to prostě jsem strašně vděčná. Já jsem hrozně vděčná a nejde to moc vyjádřit těma slovama, takže hrozně moc děkuju. Tak víte o novinkách, víte o CDčku, o klipu a jako hlavní nezapomeňte, budeme určovat název tomhle tomu těmhle kecacím videím, takže prostě házejte vaše návrhy do komentářů, já se strašně těším na ty nápady. Já to rozhodnu 20. května. Teďkon 20. května se fakt kouknu těch komentářů a vyberu prostě ten nejoriginálnější název a rovnou, jakmile to vyberu, tak to přemenuju a podle toho poznáte, co jsem vybrala. No a to je pro dnešek všechno, doufám, že první díl kecacích videí se ti líbil a myslím si, že to už tady mělo být hodně dávno, ale tak... Nevadí, prostě všechno tak nějak vzniká postupně. Já mám strašně moc nápadů, který furt ještě nerealizuju, ale přijdou, nebojte se. Doufám, že se ti tohleto video líbilo, jestli jo, budu moc ráda za like a hlavně odebírej a moc se na tebe těším u dalšího videa. Měj se moc krásně. Podíváte jenom na ten e-shop, nemusíte samozřejmě kupovat jako CDčko. Ne, prostě já si jen srandu. Hlavně prosím tě, neberte nějak vážně tohleto, to je prostě jenom sranda. Jako já bych nejradši, aby si tohleto koupil úplně každý, jo, ale... To by byl můj sen. Mám vás moc ráda, děkuju za krásný reakce a těším se na tebe u dalšího videa. Ahoj!